Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Můj Ivan, kterýho jsem hrál, je takovej... Já jsem Roňa, můžeme se týkat. Takový sráčíček. Pardon. Když končí focení těch narozek a pak se tam má dnes na stůl, tak tam cítím takový to rodinný vztahový dusno. Já myslím, že tady držíme nějakou úroveň. Kdy ten barák tím vlastně smrdí a smrdí tím i ten záběr. Jdeme domů, nebudeme o tom diskutovat. Postava Bohdana je kluk v pubertálním věku, s kterým samozřejmě to puberta celou má. 106. Ty tož taky hubu, nedávidím tě zdechni! Měl jsem vlastně to štěstí, že mě přijal do workshopu Bohdan Bláhovec, který má stejné postižení. Nahrali jsme si to na mobil, já jsem si to pak doma pouštěl a zkoušel chodit. Já jsem už od dětství miloval prostě takový velký férie, když jsem mohl sledovat osudy postav vždycky v nějakým velkým časovým rozmezí a tady to opravdu bylo 20 let a to mě hodně bavilo. Pokud je mi známo, máme svobodu a demokracii. No já musím říct, že se nejlíp vždycky mně hrály ty výbuchy toho cholerika. Tak vidíš, co děláš! Tak já v Bábě z ledu jsem takový jeden ze dvou nezdárných synů. Mám hlad. Scény u stolu jsou prostě zdlouhavý scény. Dobrou chuť. Když u toho sedí hodně členů rodiny, tak je to logicky zdlouhavější, než když tam je třeba člověk sám u toho stolu. Já jsem okřídla. Nicméně nám ty záběry zpestřovala slepice, takže jsme se nenudili. Dejte tu slepici do prdele! Poněvadž jsem profesionál, že tak jsem chtěl tu postavu dohrát jako mrtvej. To by přece diváci poznali, že tam v té rakvi nikdo není. Tak jsem lezl do té rakve, no a teď jsem nominovaný, takže ten divák to poznal, že jsem v té rakvi byl skutečně. Český lev 10. března na ČT1.